Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou s, prázdný čtverec a začneme prvním cvičením. Slyším, že již čtete zadání. Tak chviličku počkám. Dobře. Tak přečetli jste. Přečti řádek. Abychom mohli číst řádek, vezmete si záložku nebo bílou pastelku. Máte? Podložte řádek, ukažte na první písmeno zleva a společně přečteme první řádek. Jdeme na to. S A S M L S E. S. Výborně. Nyní přerušte video a samostatně ten řádek ještě jednou přečtěte. Potom se vraťte, budeme ještě procvičovat v interaktivním cvičení. Takže přerušte video a čtěte. Děkuji. Slyšel jsem, jak jste hezky četli, takže ještě jednou já. S, A, S, M, L, S, E, S. Výborně. No a jsme připraveni do interaktivního cvičení. Dáme to dvojkou a čtěte. S. S. M. L. S. E. S. S. A. S. Výborně, fajn. Procvičené první cvičení a nyní se prosím někomu ještě pochlubte, jak vám to jde.